Takže čau lidi, já jsem Strok a vítejte v dalším blbnutí v Gangster Vegas, nebo tady spíš budu dělat nějaký taky ty vedlejší mise. Mám nový vlastně program natáčecí, takže tohle už půjde vlastně bez lagu, to pojede. No, mělo by to aspoň jít, už jsem to zkoušel a je to úplně super. A já tady v Gangster Vegas mám strašně rád parašutistické věci. Třeba tuhle si dáme. Pardon. Tady spíš, teď se nemusí použít padák, nemůže to jenom jednou padák, protože takhle můžete. Dostanete jako docela hodně peněz, dostanete. A počkat. To byl taky menší speciálek, protože zahrajeme si event. Start. Later. Už to asi už není se zombíkama event, ale jestli to je ono, tak je to ne, padák, jo. Tohle event jsem neviděl. O, teďka poprvé event. Vypadá dobrý. Tenhle event mi půjde docela dobře, se mi zdá. Do toho. Další. Bude třeba lehký. Divný. Tak. Chtěl ještě udělat nějaký jinčí, teďka si budu si dělat zase s tím střílečkou. Jsem udělal. Tak. Jo. To je všechno? Počkat. Back. To je pawn shopu. Ještě si dám nějaký, dělal si túru, ano?
Takže. Pojď. Doufám, že se vám líbí i ty videa s tím starým programem, no ani ne moc starým, s tím programem, kterým jsem natáčel, ten co se sekal. Takže doufám, že se vám teď bude více líbit a já i letadlo. Teďka nebudu spíš mluvit, teďka bych asi jenom jezdil a zpokojujem autoškolu. Takže zaprvé, musíte dojet, vždycky musíte v pohodě dojet na místo, kam chcete. A potom vám řeknu leteckou zkušenost, co mám. Takže, první, když vylezete z auta, tak si vyberte jakýkoliv letadlo. Já to mám tady tohle. Dám to úplně naplno, nebo jakkoliv chcete. Nahoru. Já vám ukážu jednu túru. Nejlepší je, když si hýbete někdy s kamerou a tak letíte. Nikdy, ale nikdy, když chcete zamotat, tak nenarážíte do baráku, když chcete udělat taky akční do mise, protože jsem to jednou udělal a bouchlo mi to. Nikdy nedělejte prostě tohle. To nikdy nedělejte. Tak. Jestli vás budu bavit věci jako třeba tyhle, no, nic. Potom si sehnete nějaký luxusní auto. Až vyletíte z toho letadla. Potom ho jen prodáte. To bude pro toto video asi všechno. Nezapomeňte dát like, odběr a komentář, se s váma loučím a čau.